máte vždycky štěstí? Mám hlad. To jsou ale velký meče. A co to ostatní? Nevím, jak princezny ve věžích prokazujou svou vděčnost, když je někdo osvobodí, ale slibuju, že tě nesklamu. Beru tě za slovo. Dneska mám spoustu práce. Tvý zlatý čas je skončil. Kde je tvoje manželka? A co to je? Nelíbím se ti? Tady je. Všecko tu smedí rybinou. Co bych jen dal za trochu chlastu a dvě armádě, je těžká služba. Musíš víc šetřit. Dopravní služby za nejlepší ceny. Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? Připravený. Ano, do bažin. Žebinový zákazník, vítej na palubě. Ryby tu berou mnohem líp než na hrázi. Chytil jsi něco? Jestli jsem něco chytil, mám plný košík čerstvých ryb. Že bych ti jednu ochutnal. Možná mi tam ještě zůstal kus smaženého okouna. S Bohem. Budou brát, nebudou brát. Zima roste a potřebuje cihly.
to jsi ty? Thank you.